Lincolnu loňskýho roku, Jim Stapleton fára hrál. Limonádníka jsem viděl už na divadle a to bylo trošku o něčem jiným. Ale hlavně se mi tam strašně líbil Milda Kopecký, protože já mám totiž rád padouchy. Pořád ho vidím, jak říká, nadýchla se trochu éteru. Čuchněte si. Opravdu? Teď, nebo jak ta holčička, jak říká, že ho převede přes ulici. Jež, bacha, hrade se na tebe. Bylo to opravdu roztomilý a ve filmu jsem byl rád, že jsem se tam sešel s Karlem Effou, protože s ním jsme byli kamarádi strašně, strašně dávno, když já ještě vůbec jsem netušil, že budu jako dělat něco podobného. Já totiž nemám žádný školy uměleckého směru, já jsem samouk a on vlastně Karel taky. Žižer Lipský si mě obsadil proto, protože jsem hrál v té době v Semaforu chuligána a chodil jsem vlastně v džínách a ve vestě a v koskovaný košili a v civilu jsem chodil téměř podobně, protože jak o mě napsal jednou Vladimír Dvořák, Matuška prostě provokuje nejenom zjevem, zpěvem, ale i oblečením. A když jsme jednou, já si na to velmi dobře pamatuju, sešli jsme se v Palace Hotelu dole, to byl jako i neoficiální filmový klub, a já jsem tam přišel jako cowboy vlastně, a ten Lipský říká, teda pan režisér Lipský říká, no jo, no tak to je jasný, toho ani nemusíte oblíkat. Bylo to moc fajn. A byl jsem rád, že mě obsadil, protože mně se ta hra sama o sobě líbila a vůbec, jak už jsem říkal, mám rád padouchy. V Mořině, to bylo u Karlštejna, do dneska je tam ten lom. Tam, jak zpívám v Lincolnu loňského roku, tak mě přivázeli, protože jsem seděl na takovou strží a trošku jsem se bál. Na mě nikdy, a musím zaklepat, nikdy žádný pan režisér nepůsobí jako režisér. Já jsem měl vždycky to štěstí, že se mnou bavili jako s kamarádem. A pan Lipský navíc byl strašně jemný člověk. Ten by nezvýšil hlas zbytečně, on snad ani neuměl. A vůbec ta práce byla taková, takový slovo je na to, pohodová. Opravdu, jednak se tam sešla výborná parta, lidi, kteří něco uměli a nevohrnoval jeden na druhýho nos, protože si byli všichni rovní. A mezi takovou partu, když vlítnete a zapadnete do ní, tak se vám musí výborně pracovat. Pak jste limonádový, ale. No a? Jan, z autodá, bim, bam.